Ahoj, já jsem Tomáš z Alfy. Vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na světlo Audiovelu spolu s kontrolorem. Tak světlo a kontroler si napřed rozděláme. Já začnu světlem jako takovým. Je to vnitřní rampa, která je ledková. Původně je určená od Juvelu do jejich setu Lido 120. To znamená, že Juvel, jak asi víte, vyrábí sety, kde máte kompletně všechno. Od skříňky přes světlo, akvárium jako takové i v skrytém. A tahle rampa právě původně patří do krytu do toho akvária, které jsem zmiňoval. Nicméně si myslím, že je bez problémů využitelná i v akváriích, kde máte třeba vlastní horní kryt. Není problém to světlo položit na krycí skla. Případně se k tomu světlu dají dokoupit i nožky, které se nacvaknou na kraje a dá se ta rampa usadit na akvárium. Je to světlo, který vypadá celkem hodnotně, asi bych neměl problém s tím úplně si to na to akvárium nahoru postavit. Je tenké, je robustní, myslím si, že něco vydrží. Aspoň takový dojem to na mě v tuhletu chvíli dělá. V balení máme ještě nějaké základní návody. Uvidíme, vytáhneme si je ven, jestli je použijeme. Tady dokonce návod na CDčku. Nevím, kdo všechno ještě máte CD mechaniku, ale určitě to bude dostupné i online. V malé krabičce je adaptér s přívodním kabelem. Nelekejte se, tohle vypadá, že je to velmi krátké, ale propojuje se to s rampou přes tenhle ten voděodolný konektor, kdy se vlastně těmito konektory spojí adaptér a přívodní kabel od světla. Je to trošku stuha, ale je to trošku daň za to, že to je voděodolné. Tady se už napojí ze sítě a jednoduše bez kontroléru jde ovládat i takto. Pak je možné ho napojit normálně do spínacích hodin, tím nastavit časování a i takhle může světlo fungovat. Teď si rozbalíme kontroler jako takový. Podíváme se, co je v balení a propojíme si to se světlem a zkusíme to nastavit. Kontroler je takhle zabalený. Tady má propojky na zapojení se světlem. Vzadu je nějaký jednoduchý návod, jak ho zapojit. To je zbalení všechno. Takže první, co uděláme, je, že si ho spojíme se světlem. Vždycky je tam taková ploška, kterou je potřeba nasadit přesně na ty piny, aby se nezlomily, na to opatrně. Na plocho. V každém v tom spoji je těsnění, takže nějaká voděodolnost by tam měla být zaručená. Tak, světlo si zapneme. Výborně. V tuhletu chvíli je Smart Control v režimu, kdy čeká na připojení. On funguje tak, že vám vytvoří vlastně jakoby Wi-Fi síť, do které se s vaším telefonem připojíte a budeme schopni, doufám, Smart Control nastavit. První, co je třeba udělat, je, že telefon připojíte na Wi-Fi, kterou vytvořil právě Smart Controller. Za chvilku by se nám tady měla objevit. Tak, telefon už síť našel, takže se připojíme. Telefon už si pamatoval heslo, ale heslo na připojení do sítě od Smart Controlleru je jednoduché, je to anglické heslo. A v tuhle chvíli, když si přes skener naskenujeme QR kód na krabičce, tak se dostaneme do rozhraní nastavení světla. Takhle to vypadá.
Můžete si manuálně nastavovat spektrum například, kde můžeme měnit poměr modré, celkový jas světla, červené a tak dále. Můžeme tady simulovat denní dobu a tady nahoře se dají nastavit různé režimy v různých dnech v týdnu, tak jak to tady vidíte, různé profily, kde se dá nastavit zapnutí, vypnutí světla, dá se editovat barva světla v danou denní dobu a tak dále. To je z dnešního unboxingu všechno k světlu Juwel Helia Lux se smart kontrolérem. Doufám, že vám video pomohlo. Jestli se vám líbilo, tak dejte like. Když tak dejte i odběr, ať vám další videa neutečou a my u těch dalších se na vás budeme zase těšit. Mějte se hezky. Ahoj.